vás moc vítám u dnešního nového videa a dnešní video bude školní vlog po 2 měsících. Máme tu zase školu a samozřejmě nikdo se tam z nás netěší, nebo většina z nás se tam netěší, ale říkala jsem si, že aspoň začnou tady tyhle školní vlogy, které mě hrozně baví vás taky, tak si to aspoň trochu zpříjemníme. Zítra je první den školy a my s kamarádkou chceme mít místo jakoby u okna předposlední lavice a tam chtějí snad všichni. Takže tam bude muset už být třeba 6:50, abychom prostě sprintovali nahoru a zabrali si naše místo. A no, bude to boj, jakože už teďka ve skupině se roztrhla lavina lidí, kteří prostě úplně si chrání jejich místa, takže to bude ještě zajímavý, no. Vy tohle samozřejmě uvidíte taky, protože zítra si beru i kameru do školy, takže jsem na to zvědavá. Každopádně, teď mám namířené do My Aesthetics, chci si napíchnout rty kyselnou hyaluronovou, už jsem tam jednou byla, teď jdu jenom na dopíchnutí a moc se těším, takže určitě vám dám nějaký záběry před a po a my jdeme na to. Jedeme domů s mamkou, byli jsme ještě nakoupit, trtíky už mám teda udělaný, je to hodně, jo, takhle to nebude, je tam otok, samozřejmě vám to splaskne, ale splaskne vám to třeba podle mě okolo 5 dní, já jsem už na tom jednou byla na té kyselině a podle mě to trvalo tak 5 dní, týden, než jsem to měla jako zahojený, samozřejmě nějaké modřinky se vám tam udělají, ale jak říkám, splaskne to, takže to bude ještě menší. Už mám teďka tady ty rty. Už jsem si to teda namazala, dostanete vždycky nějaký krém, ať si to mažete na splasknutí, buď otoku, nebo aby ty modřinky jako zmizely. Takže tak, no, podle mě se mě zítra trochu leknou, protože zítra jdu jako do školy a to samozřejmě bude prostě takhle ta pusa. Tak, že mami. Ale myslím, že to bude pojď. Teď tady začalo tak blbě svítit slunko a jedem domů, no, tak já se vám ozvu doma, nebo až zítra, až se budu chystat, ještě vůbec nevím, co se mám vzít, asi se vezmu nějaký šatky, nebo je to prostě první den, tak jako všichni se oblíkají tak jako elegantně, i když jsem si říkala, že jako sice je to první den, všichni se oblečou elegantně, ale jsou v té škole třeba 2 hodiny a jdou pryč. Přitom, když jsou v té škole 9 hodin, tak si prostě všichni vezmou tepláky a kašlou na to. Tak, už máme večer. Je, děkuji za ružičky, už máme večer, ještě jsem zapla stream na TikToku. Můžete všichni pozdravit. Jej. Jo, všichni vás tady zdraví do vlogu. Takže, tak no, a my se asi uvidíme zítra ráno. Vidíte, jaká je tam ještě tma? Já už jsem myslela, že už bude světlo a nic. Takže to je poprvé za celé 2 měsíce. Vlastně za víc, protože když jsem stávala třeba v květnu, tak už světlo bylo. Takže zase to začíná, no. Už je tady ta zima a budu stávat zase za tmy. Ach jo. Tak už jsem si dala jogurt, samozřejmě mi to nestačilo, protože já ráno mám vždycky strašný hlad, takže si dávám ještě tady koblížek. Stíhám, ne moc nestíhám, ale prostě chci se najíst, mám mega hlad. Tady ten koblížek prostě je trochu nakřivo, ale tak bude furt stejně chutná, takže dobrou chuť. Nemám zase tolik času, protože vůbec nevím, co na sebe a ty vlasy. Já přemýšlím, že bych se je vyžehlila, ale na to už jako vůbec nemám čas. A ještě do toho natáčím, prostě to je skvělý. Je tam zima celkem, nebo jako
Má být hezky, ale teď je tam 10 stupňů, takže jakoby umřu. A chtěla jsem si vzít takovej set se sukínkou, že budu mít takový jakože takový přehoz a sukínku. Ale asi to nedopadne, protože je tam zima a já jako nehodlám zmrznout. No, má být 24 stupňů jako pak, takže to je zase teplo, to je nejhorší, když je zima ráno a odpoledne je teplo. Ale asi si vezmu takové elegantní kalhoty, na to si vezmu takovou větší kabelku, protože jsem si chtěla vzít tu diesel kabelku, jenomže ta je tak malá, že do ní nedám pomalu ani mobil a kameru dohromady už jako vůbec ne. Takže si vezmu asi větší kabelku a pak nějaký tričko a možná ještě přehoz určitě, nějakou koženou bundu nebo něco takového. Tak, tohle jsou ty kalhoty. Tady mám teda kabelku, je to takhle jako přes rameno, co si budu brát. No a já myslím, že jsem rady, mám teda tílko, takže snad tam nezmrznu, ale mě zase bude pak vedro ve škole. A tak. Mám z toho trochu strach. A hlavně jsem včera byla ve fitku, takže mě mega bolí zadek a stehna, prostě celý nohy. Takže fakt nevím, jak jako půjdu těch milion schodů do naší třídy, to já to nezvládnu. Kamarádka mi takhle před 7 hodinou ráno posílala video, že ve třídě nikdo není, takže naši vysněnou lavici máme, já jsem jí vzala ještě snídani a tady už si kráčím do školy. Tada! Majdo, to nevadí. Natáčím totiž první den školy. Jo, možná jo. Tahej za ten druhý konec. Děkuji. Nice. Děkuji. Nám zazvoní na hodinu a pak už jakoby nikdo neukončí tu hodinu. Jenom učitel, kdy bude chtít. Aha, takže nám nebude končit hodina. To se mi nelíbí moc teda. Paní učitelko, může se jenom zeptat, takže když jakoby máme hodinu 45 minut, tak teď může mít hodinu 55 minut. Takže teďka, když nezvoní, tak je to ještě horší. Minulý rok jsme začali naši básnickou sbírku, ale moc tady básniček není, takže to teďka bude muset doplňovat, ale fakt si to zastavte a přečtěte si to, to je strašně vtipné. Jakoby není, ale to je jedno, nám to přijde vtipný, protože my tam máme vždycky nějaké jakože zážitky, takže jsme to sepsali do básničky, takže vám to asi vtipný nebude připadat, ale budeme to rozšiřovat. Nejveselější zážitek. Přes všechny zátky známe cestu. Tak už končíme, byli jsme tady 4 hodiny. Kolik je? A už 11.03. Jo. Chcete nám něco říct do vlogu? Bylo to nebe na oběd. A jo? Jo, no, mám risotto, což není tak super. Já už se vedeme vysala. To na mě zbylo. A kam půjde? Vy jste do poe, to co by to nechci. A to je co přijde? Nebo to by nechytná poe? Už to mám příště radu. Tak oni viděli pořád. Ježíte, jdeme na jídlo. Mňam, mňam. Tak už máme po obědě. Já tady hledám prášek, protože je mi mega blbě. Takže si jdu tady najít Ibalgin. A já jdu asi podívat ještě do Aňkovky na nějaké oblečení nebo tak. Hledám kalhoty kožený, takový jako větší. Pojďme tak. Super. Ale nikdy jsem mi nemohla najít, takže jsem si říkala, že teďka mám čas. Máme asi 11:30. Takže bych se podívala a uvidím, no. Snad mám všechno, snad jsem se tam nic nezapomněla. Já už jsem ze školy doma. Ségra se tady celý den válila. A prostě závidím jí to úplně teďka.
No tak já ti taky zaviděla konec svý školy, kdy jsi poslední 3 týdny jezdila na výlety, já jsem měla zkoušet. To je pravda, protože u nás jako, jak je ta maturita, že jo, na střední škole, tak prostě musíme vypadnout ze školy, takže furt máme nějaké výlety, tak to je dobrý. A tím, že Sárole je na výšce, tak prostě ta výška nezačíná nikdy a jako 1. září nebo 4. září, jak třeba my nebo tak. A vždycky je to většinou v polovině nebo někdo dokonce i na konci září. Takže to závidím, protože ten jako vstup do té školy, to bude šílený. Já už jsem se úplně jako odnaučila se nějak jako učit nebo tak, nebo dávat pozor vůbec jako. Takže to pro mě bude problém, ale zase se do toho nějak jako vrátíme, no. Takže dobrý, škola super, nebo super jako v rámci možností, spíš jsme se tak jako povídali. A nic moc jako nového. Zítra už se budeme úplně učit, jako úplně učit, takže se budu muset brát všechny učebnice, máme dokonce i tělocvik, takže se budu muset brát asi věci na tělocvik, nebo nevím. Takže no moc se mi nesměj, jo, už tak jsem naštvaná. Ale jo, to prostě nějak půjde, vždycky je to takový těžší. Ve škole už jsem něco jedla, ale ještě si dám nějakou tyčinku, protože mám celkem hlad, víte, jak jsou to s těma školníma obědama, jak to je v té škole. Takže se jdu nějak najíst a zase se vám potom ozvu. Včera, když jsme byli s mamkou nakupovat, tak jsem si klasicky koupila 1 000 000 tady těch tyčinek, koupila jsem si jich třeba 10 prostě. A mamka úplně jako říkala, na co to máš, tak já vždycky si beru jako svačinu a pak si beru něco i jako dobrýho. Sice tady v té kabelce jako ta tyčinka není moc pohromadě, ale je furt stejně dobrá. Přesouváme se na 2. den večer po škole už a ještě předtím, než vám ty záběry pustím, tak vás chci upozornit, že jsem dostala takový trochu mental breakdown. Teď je to celkem vtipné takhle zpětně, ale v té chvíli to teda vtipné určitě nebylo a byla jsem už úplně vyčerpaná z toho, že už se budu muset dalších 10 měsíců zase učit, takže enjoy. Máme za sebou 2. den. A už teď to nedávám, ale chci se mi reálně brečet. My toho máme prostě tolik reálně. A je to 2. den. Už teď mě to tam nebaví. Prostě mě to všechno štve. Jakože extrémně prostě. Oni na nás navalí úplně 1 000 000 věcí. Další týden už píšem snad 10 testů prostě. Nic si nepamatuju. Jako absolutně, jakože z minulého ročníku jsem o tom vůbec nic, už jsem to všechno zapomněla. My prostě teďka jako ve třetíku máme i odbornou práci, kterou píšeme a musíme to napsat, abychom prošli třetíkem. A my to odevzdáváme v únoru, už jako by to máme mít pročtený, všechny naše zdroje, co jsme si vybrali. A máme to mít jakoby už poznámky z toho. Myslíte, že jako mám vybraný nějaký zdroje, ještě ani nemám ty zdroje prostě. A už jako, už to máme mít sepsaný. 30. září máme mít jakoby takovou dílnu k těm odborným pracím. Mám téma sny a prostě ta odborná literatura na sny je prostě jenom z roku snad prostě 1800 něco. Takže prostě fakt nevím, jako jestli budu číst takhle staré knížky, ani nevím, kde mám reálně sehnat. Byla jsem v knihovně, jenomže tu knížku si půjčíte na měsíc a musíte ji tam zase vrátit, ale já tu knížku prostě potřebuji na 30. A prostě fakt nevím, už mě to nebaví hrozně. Já už nevím, co vám mám ani říkat. Já už jsem z toho úplně vykolejená. Já jsem přišla domů před 2 hodinama, celou dobu tady ležím. A nic nedělám, byla jsem se jenom najíst, protože prostě jsem úplně vyčerpaná i z té cesty do školy a ze školy. Hej, nějak to dáme prostě, jo. Jakože s tím, že prostě ta odborka, já nevím, jakože já prostě, my o tom ani nic nevíme, o té odborné práci a máme to teďka jako psát a já prostě nevím. Já nevím, co tam budu psát, já nemám ani vybrané zdroje, natož je mi přečtené, když ani nevím, jako z jakých zdrojů to budu číst. Všechny zdroje, které jsem vybrala, tak se to učitelce nelíbilo a vybrala mi jiný zdroje. Takže super. Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden. Golden, golden things. Tak už jsme ve škole, máme pátek, já jsem vám zapomněla točit celý týden, protože se v podstatě nedělo jako nic zajímavého. Teďka budeme mít pedagogiku a budeme pracovat tady s těma
To je s těma časopisama. Asi si vybereme, jaký jsme říkali, že si vybereme téma. Fáze vztahu. Jo, nějaký fáze vztahu, to nás celkem zajímá. Já nevím, kde to je. Tady to bude podle mě. Jo, tady. Láska je dřina. Různé fáze ve vztahu, prostě zamilovaná z první rok vztahu, druhý rok vztahu a tak. Takže tohle si vybereme, budeme na to dělat referát. A teďka vymyslíme básničku. Tam ta předtím básnička byla úplně strašná, takže píšeme novou. A tahle je celkem promakaná, to jsme dali dobrou. Tam ta minulá, ta byla fakt jako blbost prostě. Takže piš, piš. Holky tady sedí, čau. Teď se zastřeň, teď můžeš zamávat. No, takže máme teda krásný počasí a dneska máme jenom 4 hodiny, odpadly nám 2 hodiny, měli jsme dokonce i na 9, takže končíme asi 12.40, takže úplně se mám fajnově, ne jak minule, jak jsem se rozbrčela, ne to fakt to je, no, prostě myslím, že takových breakdownů budu mít ještě hodně tento rok. My jsme zvali všechny věci, básničku, jsme jakž takž dopsali, neber ty básničky nějak vážně, jsou to fakt jakože blbosti. A není to nic vážného, jo, takže to nějak neberte vážně. Ale máme to tady jako na výstavce, všichni to tady vidí, ty básničky. Ale nikomu to nevadí, tak je to dobrý. Takže si beru věci. Jdu si vyhodit tady kafičko. A jdem další schody nahoru. Máme angličtinu teďka, by the way, takže doufám, že to bude v pohodě. Holky stříhají Afinu. Já děkuji. Moje dítčina full time job je prostě stříhat ostatní. Moje full time job je to dokumentovat. I jo, je to tak. Ale vidíš, jak to máš vždycky hezky zdokumentovaný. Díky. Nemáš zač? Jo, ukáž? Jo. Jo, ještě tohle bych možná šmykla. Je že furt to má tady prostě. It is the product of one of the most intelligent and industrious of creatures. Takže. Tak my teďka jedeme na hody. Chcete pozdravit? Zdravím lidi, zdravím. Chceš pozdravit? Dívej. Dobrá? Hej, tak je nejlepší. Takže teď jsem klukům fotila fotky, jako jo. Horší než holky. Čekala jsem na ně, fotila jsem fotky. Co to meleš? A ne! A ne, snad čekala jsem na vás. Tak to asi řekl takhle. Kdo čekal, když jsme dojeli? To vlastně nemůžu. Nemůžeš říct, tak znova. Kdo čekal? Vlastně čekal, když jsme dojeli někam. Do toho nejmenovaného města. To je vesnice, Marko. Tak znova. Tak to je jedno. Tak to řekni ještě jedno. To je jedno. Takže no, kdo čekal, když jsme dělili do té nejmenované vesnice? Dobře, tak my. Vždycky, když jsme fotili fotky mě, tak čekali. Jo, ano, takže, správně. Jo, ano, správně, oni chtěli, abych to tady řekla. Ano. Takže vám to tady říkám. Jestli to nevystřihnu. Ne, nevystřihnu. Tak až to tam. No kámo, já si taky zahraju. No tak to si taky zahraju, kámo, já tady nechám všechny mý peníze. Ale to je skrém. Kámo. Musíš to tiši podle mě prvně nastavit a potom... A pak až to vhodit. No ale, a jo. Dneska se komunuji, jestli mám vás. Ej, všichni tam daj peníze. No, už. A jak jsi to udělal? Tady to nefunguje, to prostřední. Já jsem chtěl papuču. Pojď do toho, pojď tady do toho. A co tady mám vyhrát? Ten funguje, nevím, něco tam vem. To je jedno, budeme šťastní z čehokoliv. Počkej, ne. Tu velkou věc s fialovou. Ne. Co tam jako? Daš. Kalo? Čekučo. Až papučo. Jo, vole. Tu želvu zkus, to je dobrá. Jo, tady tu. To bude easy. No, to si nemyslím. No. I don't wanna be crazy no more. Every time I think you're gonna walk out of my door, I start to jump to the conclusion you don't love me no more.
Jo. To je vysoko. Já nechci připout tady ten strach. Teď se mu točím. Kamu, přesně. To se kejme. Ne, nekejmej to, nekejmej to, sedni si. Kamu, já chci rychle dolů. Tak já jsem právě dostříhala tohle video a chci vám tady to takhle ještě zakončit. Každopádně nemusíte se bát, více vlogů ze školy určitě bude, je to jediná pozitivní věc na tom, že jdeme do školy. A nic jiného pozitivního jsem si zatím nenašla, jo, ale myslím si, že tady tyhle videa zase aspoň nám zpříjemní tu školu a určitě nějaké vlogy ze školy natáčet budu. Natáčela jsem i minulý školní rok, takže pokud vás tady ty školní vlogy baví, určitě se můžete mrknout na moje starší videa, kde jsem vlastně z minulého školního roku natáčela ve škole skoro furt a taky můj život se prostě těch celých 10 měsíců točí hlavně kolem školy, takže moje vlogy jsou hodně takové školní a myslím si, že vás to ale i baví, takže se snažím natáčet jako něco jiného než jenom školu, ale když už jsem ve škole, tak chci, aby ty vlogy byly takové trošičku zábavnější. Nezapomeňte mě sledovat teda tady na YouTube, pokud se vám moje tvorba líbí, a nezapomeňte mě sledovat i na mém Instagramu, budete mít všechno dole v popisku, takže tam se můžete mrknout. Tak se mějte krásně, doufám, že vy jste prožili první týden taky dobře, já celkem dobře, no jako šlo to, mohlo to být lepší, ale tak mohlo to být i horší. Takže tak, mějte se krásně a my se uvidíme u dalšího videa. Čau!